No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? No a přítel a ten kluk na koště to skončili. Skončili, až nabídete, matka a syn, matka napadne moji ženu a přítel a ten kluk napadne mě, moje žena jede sanitkou pryč s rukou a já mám naraženou šice hlavu a mi to jedno, tam jedu tam do nemocnice, fakt děkuju, vykošťa to, za to jste mrtvý, sen se stane tomu dítěti, co určitě čeká, tak zabiju vás, přísahám Bohu, zabiju vás, to jste mrtvý, za to jste zmrtvý.